Počkej, vy jako chcete, abych natočil dvě videa za 2 měsíce, jo? Jo, jako express. Aha. A ten vychází, ale pozejtří. Aha. A ty už máš zaplou kameru, aha. Takže by to teď asi mělo nějak začít, co? Od dočasného zrušení retrolinky 23 už uběhl nějaký ten pátek a vypravení retro tramvají je stále větším a větším problémem. Zdá se tak, že tramvaje, které měly na této lince jezdit, budou postupně redukovány. Loni se retro tramvaje objevovaly na linkách 2, 5 a 15, zatímco letos mohla být jedna souprava vozů T3M spatřena na 14 nebo 19. Ostatní vozy, vyjma několika střešovických, ovšem stojí v ústředních dílnách bez využití. Z dopravního podniku proto pronikají informace, že se uvažuje o postupném odstavení 9 ze současných 25 starých tramvají T3M a T3SU, které by během několika let posloužily na náhradní díly. Magistrát se zatím k odstavování vozů příliš nechce vyjadřovat, stejně jako k potenciálnímu obnovení provozu retrolinky vůbec. Budoucnost však nemusí být tak úplně bledá. K retroprovozu se připravují i nedávno vyřazené T6-ky, nebo taky K2 odkoupená z Bratislavy. Po krátkém útlumu se opět naplno rozproudila debata o osudu vybraných středočeských lokálek. Proti rušení provozu se vyslovil i sám ministr dopravy Karel Havlíček a spolu s ním také železniční odboráři. Samozřejmě bez konkrétního řešení či finančního příspěvku. Návrh ze strany Středočeského kraje v aktuální fázi počítá se zastavením provozu na 9 tratích. U 3 je v plánu výrazné omezení. Ve většině případů by na místo zrušených vlaků měly vyjet na provoz levnější autobusy. A to na trasách, kde i dnes jezdí pouhé jednotky cestujících. Kraj si od tohoto opatření slibuje úsporu okolo 50 milionů ročně. Protistrany naopak argumentují možným úplným zánikem tratí či nedávnými rozsáhlými modernizacemi dotčených tratí. Ve stínu těchto debat se však rozhodlo o drobném posílení středočeských linek počínaje zářím. Opět vyjedou spěšné vlaky linky R41 z Prahy do Kolína a Kutné Hory. Intervaly na páteřních železničních linkách se ve večerních hodinách zkrátí z 60 na 30 minut a začnou jezdit také příměstské autobusy, navazující na poslední večerní metro. V Praze je situace ještě na lepší úrovni. Od nového měsíce by se měly vrátit intervaly autobusů, tramvají i metra do úrovně stejné jako před rokem. Ve stále omezenějším režimu zůstává noční doprava po 30 minutách a zrušené jsou i nadále příměstské noční linky. Pro přehlednost se taky přejmenovává zastávka Výstaviště Holešovice zpátky na Výstaviště. Ale jak teď sakra lidi budou vědět, že nepřijeli tramvají do Letňan? Ropit po dlouhém čekání oznámil datum, kdy bude uveden do provozu právě dokončovaný terminál na Zahradním městě. Stane se tak v pátek 24. září. Stanice má nahradit zaniklou zastávku ve Strašnicích, i proto k němu budou prodlouženy vložené spoje linky 22, které budou končit na nově vznikající smyčce u nádraží. Do té doby zde probíhá výluka. Pražský dopravní podnik vypsal 2miliardovou zakázku na dodávku až 253 nových autobusů. Překvapením může být, že všechny poptávané autobusy budou naftové. S ekologií si tak městský dopravce zřejmě příliš hlavu neláme. Poptává nicméně až 143 kloubových autobusů a 100 standardní délky a 10 spadajících do kategorie SD+. Adam Scheiner a spol. Slavnostně otevřeli pěší přechod přes magistrálu u muzea, díky čemuž nebude nutné využívat celkem nevábného podchodu a zároveň je semafor nastaven tak, aby nezdržoval auta, která po silnici projíždí. Drobný, přesto i symbolický krok, že má být magistrála více otevřená pěším. Z pohledu veřejné dopravy doplníme, že zde také vznikla nová zastávka noční dopravy. Kvalita odpovídá ceně. Řadou českých médií proběhla minulý týden ostrá kritika služeb, které poskytuje dopravce RegioJet ve svých vlacích do Chorvatska. Za asi největší problém českého soukromníka jsou označovány velmi časté plošné poruchy toalet, nefunkční klimatizace a Wi-Fi či neuspokojivé fungování občerstvovacích služeb na palubě. I přes tyto výhrady se však vlaky do Splitu a Rijeky pyšní velmi vysokou obsazeností.
A nyní čas na reklamní okénko Metrobusu. 4. září v sobotu proběhne sraz autobusů značky Karosa na letišti Hradčany Uralska. Pokud chcete jet na akci spolu s námi, vypravujeme autobus Karosa B952E v ostravských barvách, který můžete znát z první a druhé dobrodružné jízdy s Metrobusem. Autobus vyjíždí v 6 hodin ráno ze Slivence, Barandova, Hradčanské a Letňan. Více informací a pokyny k přihlašování naleznete třeba v popisku videa. A taky pro vás připravujeme dopravní kalendář. Společně se Sdružením dopraváků a webem Trambus.cz jsme připravili dopravní kalendář pro rok 2022. Najdete v něm spoustu dopravních fotografií z Česka i ze zbytku světa. A až do 26. září běží předprodej, ve kterém si můžete kalendář objednat za zvýhodněnou cenu 149 korun. Ano, opravdu jenom 149 korun. Více informací, včetně náhledu, instrukcí, jak kalendář objednat a tak, najdete jak jinak, než v popisku videa. Léto se snad nejrozkopanější Prahou za poslední roky se blíží ke konci. Kdy naposledy jste zažili, že z 25 tramvajových linek mělo pravidelnou trasu jen 8? Průjezdné jsou nicméně již Vršovice i Vinohrady a zítra se rozjedou tramvaje Vyšehradským tunelem, takže máte poslední hodiny na projížďku náhradní lodní dopravou, nebo taky náhradní cyklistickou dopravou. Naváže u závěrka nábřeží Kapitána Jaroše, kde se bude přesouvat trať blíže k řece. U autobusů upozorníme na výluku v Kutnohorské ulici, během které je přes Dolní Měcholup zachován jen jednosměrný provoz. A stále platí i omezení v Prosecké či Koněvově ulici. Hele, od září bude Express už jako každých 14 dní, jo? Takže doufám, že mě nebudete potřebovat zas tak často, jako. Tak jo, tak asi konec. Jo? We'll be right back.